Takže čo si jmenuje Hacker One, no a já vás vítám u toho dalšího potématového videa. Tady v tom potématovém videu se budu bavit o úpadu Call of Duty v úvozovkách úpadu Call of Duty a o mojí motivaci točením videí na YouTube. V videu zlepšování Call of Duty, když tak odkaz na to video máte popisku videa nečekaně, jsem říkal, že Call of Duty se vylepšuje, zdokonaluje, zrychluje a prostě jde kupředu a zlepšuje se. Což je sice pravda, ale jak jsem tak nenápadně tam napsal, ne úplně každým dílem se to zrychluje, zdokonaluje a zlepšuje. Ono je problém, že poslední díly Call of Duty jsou sice zábavný, ale z většiny případů jsou rozbitý. Call of Duty Ghost je třeba hrozně zábavný Call of Duty, teda aspoň pro mě. Já jsem u Call of Duty Ghost vydržel třeba 2-3 hodiny v kuse. Se úplně v pohodě, bez problému, i když byl červen a ta hra už dávno vyšla a tak dále, prostě Call of Duty Ghost je sice rozbitý, jedno z nejrozbitějších Call of Duty, co sakra je, ale je zábavný. Stejně tak jako AVčka, ty sice nejsou zas tak tolik rozbitý, ale jsou zábavný. A to si myslím, že je právě ten problém. Vývojáři Call of Duty se podle mě spíš poslední dobou snaží udělat tu hru zábavnou, než aby ji udělali kvalitně, pořádně a aby fungovala. Opačný příklad je Black Ops 1. Black Ops 1 neříkám, že 100% funguje, ale těch rozbitých věcí tam není tolik jako právě u Call of Duty Ghost. Black Ops 1 je fajn, celkem fungující kotko, říkám celkem, jenže není zas tak tolik zábavný jako právě AVčka nebo Call of Duty Ghost. Můžete si říkat, co chcete, ale tak to prostě je. Black Ops 1 je fajn kotko, jenže já u Black Ops 1 nevydržím takovou dobu, jako bych vydržel třeba u Call of Duty Advanced Warfare nebo u Call of Duty Ghost. Prostě ta hra je sice výborná, celkem funkční, ale je problém, že není tolik zábavná. Takže by to chtělo, aby se Call of Duty dělalo zábavný, ale ne na úkor kvality. A teď aby jsme se dostali k té motivaci točení mých videí na YouTube. Nejsou to lajky ani dislajky. Z toho důvodu, že tak nějak nevím, kdo ten like dává. Jestli je to člověk, který je videím rozumí a moje tvorba se mu zkrátka dobře líbí, anebo je to člověk, který tím videím nerozumí a prostě z nějakého mě neznámého důvodu se mu to video líbí. Ani podle počtu zhlédnutí, ani podle počtu odběru nebo YouTube money či co. Nic z toho není moje motivace točení videí na YouTube. Moje motivace točení videí na YouTube jsem já sám. Ačkoliv se to teď bude zdát hrozně bláznivě, namyšleně nebo egoisticky, jak chcete. Je to tak, protože já jsem ten, který sedne k tomu mikrofonu, točí videa pro vás a pokud vidím, že moje tvorba nabírá nějaký progres, tak sakra, to je pro mě obrovská motivace. Pokud se v týdenní činnosti můžu zlepšovat, tak už jenom to je pro mě obrovská motivace. Pochopitelně, vaší podpory si nesmírně vážím, že lajkujete videa, že se vám to líbí ty videa, že na to koukáte, jsem za to neskutečně rád, ale v podstatě důvod, proč já točím dál a proč chci natáčet videa, ten důvod je ten, že chci dělat videa pro vás a chci se v té dané činnosti zlepšovat. A přesně tohleto je moje motivace. Každopádně lidi, já doufám, že se vám tady to video tak nějak líbilo, že jsem to neřekl nějak strašně hloupě nebo divně a doufám, že mě tak nějak chápete. A to je všechno z tohle videa. Já doufám, že se vám tak nějak líbilo, pokud ano, tak dejte like a tak dále, však to všichni sakra znáte. Takže se mějte hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.